Když Viktorka nastupuje, když Viktorka nastupuje, já cítím se. Ahoj Žižkováci, ahoj Viktoriáni, jsme tady opět s naším příležitostníkem s názvem Žižkov Tempo. 10. díl, jubilejní, a to si vyžaduje zajímavého hosta a toho tady dneska máme. Dnes si budeme povídat hlavně o B týmu Viktorky, protože Ačko nám příliš radosti v posledních týdnech nedělá a naším hostem je mladý, běhavý, krajní, ofenzivní záložník Pepa Bazal. Pepo, vítám tě. Dobrý den, taky vás zdravím, ahoj. Pepo, ahoj. Začneme nějakými čísly. Josef Bazal, 29 let, 158 startů za Ačko Viktorky, 27 soutěžních gólů. Kromě toho máš starty v první lize, za Slávii, Jihlavu, Příbram, Jablonec. Dohromady to v první lize dělá 33 startů. To je docela jako... To je fajn, bych řekl. Jo, já myslím, že to je docela fajn. Já se přiznám, že jsem ty čísla neznal, takže jo, mohlo to být i lepší, ale je to fajn. OK. Pepo, slyšel jsem o tobě, že ty nějak nevyhledáváš. Přítomnost kamer a rozhovory nejsou úplně tvým šálkem čaje, tak co je na tom pravdy? Jo, to na mě práskl asi Pavel Werner. Vždycky, když po zápase nějakým... Tak já nevím, tak já jsem vždycky se snažil... dát tu pozornost na kluky, kteří si myslím, že byli zajímavější, nebo kteří to měli víc co říct a asi úplně tu pozornost nevyhledávám tady v tomhletom. Takže asi takhle jednoduše, no. OK, tak se pojďme asi ohlédnout za tvojím působením ve Viktorce. Tak, a to je moje práce, já jsem tady od toho dějepisu. Dída už to zmínil, já to jenom zopakuju, rozdělíme se to na ligu, 142 mistráků, v nich 21 gólů. Poháru 16 zápasů, 6 gólů. Ve Viktorce od jara 2014 to si přišel na hostování, ano, ze Slávie a přišel si do manšaftu, který vedl trenér Trpišovský, vydržel si tady 1,5 roku. Ten první půl rok jsem koukal, že si ale zasáhl jenom do 5 zápasů. Vzpomeneš si, čím to mohlo být? Já si vzpomínám a bylo to zejména asi mýma slabýma návratama, kdy jsem přišel trošku vlastně z nějakého juniorského fotbalu, kde jsme to se Sláví docela valili a nakonec ten skok do toho chlapského fotbalu byl takovej prostě, že jsem nebyl zvyklý tolik pracovat dozadu a myslím si, že mi to hodně rychle Zdeněk Houštecký vysvětlil, který vlastně dlouhodobě spolupracuje s trenérem Trpišovským. A myslím si, že tak ten půl rok mi trvalo, než jsem to vlastně pochopil a pak už to bylo lepší, no. Mm-hmm. No, bombonek v 28. kole, zápas v Pardubicích, který Viktorka vyhrála 2-0 a ty si dal oba dva góly. Takže jsi vzal k srdci, co ti trenérský štáb. Jo, určitě, určitě. To bylo takový to období, který musím říct, že mi jako do toho fotbalu hodně dalo. Dobří trenéři, hlavně vlastně na tom Žižku, to byl poprvé takový můj jako chlapský fotbal, kde jsem jako opravdu do toho zasahoval. A já jsem se to jako užíval ten rok a půl tady. To je teda ten první půl rok a pak přišla sezóna 14-15 a tam naopak ty si patřil mezi chlapy, který vlastně toho odehráli nejvíc. Já tady mám nasadý kluky, který odehráli víc a moc jich není. Dressler, Podrazký, Sukeník, Folprecht, Hovorka, Walter a golman Tomáš Holý. To jsou vlastně co jméno, to persona. Jo. Jak vzpomínáš na ten mančaft pod trenérem Trpišovským v té poslední sezóně vlastně druholigový? Jo, tak na to vždycky vlastně s klukama, když se občas někde potkáme, tak na to vzpomínáme, protože jsme si udělali super partu, byli jsme tady vlastně hodně mladých kluků, trenér si to s jeho vlastně kolegama pozbírali vlastně Sparta, Slávě, i z Plzně tady byli nějací kluci a udělali jsme fakt jako super partu, doplněnou vlastně o Podraze a ještě další o Pepu Marka, že jo, nějaký zkušený kluky a fakt na to vzpomínáme super vlastně. Potom myslím, že z toho, co jsme hráli, tak tu další sezonu nás 10 z tý 11, jaký co hrávala, šlo do ligy, takže jako myslím si, že to bylo úspěšný a že nám to všem hrozně pomohlo. No. Vás 10 šlo do ligy, ale Viktorka dostala ťavku, ta nedostala licenci a hrála třetí ligu a ty jsi se vlastně vrátil do Slávie, který si v té době patřil a Viktorka se stala farmou Slávie. Mm-hmm. V sezóně 15-16, když Viktorka hrála třetí ligu, ty si jedinkrát nakouk do zápasu Viktorky, vzpomeneš si, kdy to bylo? Nevzpomenu si, kdy to bylo, ani už možná, kde to bylo, ale určitě si vzpomenu, co to bylo. Byl to zápas v Novém Bydžově s Unionem, který pak ve finále vlastně není ve statistikách, protože Union sezonu nedohrál. Aha. A byl vlastně ten zápas byl anulovaný. Takhle ještě, no.
Jo, já na to vzpomínám jako jeden velký možná zlomový bod mojí kariéry, protože vlastně to bylo v době, kdy mě docela měl rád trenér Dušan Uhrin ve Slávii. Měl jsem nějaký první starty ve Slávii a vlastně byla nějaká reprepauza nebo něco takového. A já sám jsem si vyžádal vlastně jít hrát tenhle zápas za Farmu Žižkova, protože jsem prostě nechtěl z toho vypadnout z toho týdenního cyklu. A pamatuju si, že mě nechtěl pustit a kladl mi na srdce, hlavně se nezraň, protože další týden hrál se tehdy v Jablonci, to si taky přesně pamatuju. Já jsem se nezranil, ale asi jak tady máte někde, tak jsem v 90. minutě pronesl nějakou větu směrem k rozhodčímu, protože si myslím, že offside nebyl, doteď si to myslím. A dostali jsme gól na 2-1. A já to ale měl asi celý život jako trošku v povaze, že jsem prostě, ať jsem šel hrát tady tohle vlastně za Farmu, který zápas mě nemusel tolik jako zajímat, tak jsem ho stejně chtěl vyhrát. A vím, že prostě jsem byl v hrozných emocích, řekl jsem větu, kterou jsem říkat neměl, a dostal jsem bohužel červenou kartu. Ta červená karta potom platila, že jsem nemohl odcestovat s týmem vlastně na zápas do Jablonce, šel jsem za juniorku Slávě a tam jsem si poranil vazy v koleni. Takže vlastně z těch vazů jsem se potom léčil strašně dlouho mě to bolelo, vyústilo to nakonec jako v operaci. A myslím si, že to byl jeden z takových jako zlomových bodů mý kariéry, kdy vlastně to zdraví začalo jako do té kariéry hodně promlouvat. No. Ono pak v tom, od toho jara 2016, ty jsi začal lítat po nějakých půlročních hostovačkách, mám tady Jihlavu, mám tady Jablonec, mám tady Příbram, ale v té hlavě, když už jsme teda zase zpátky na začátku a vrátím se k Dídově informaci o 33 ligových zápasech, tak ty v té hlavě si dal prvoligový gól, jeden jedinej svůj v životě. Vzpomínáš? Vzpomínám si na něj, chtěl jsem to centrovat a ulítlo mi to na zadní šibenici. A vím, že večer bylo něco v televizi jako Bazalova rána na zadní tyč, ale já jsem to chtěl centrovat, takže to se přiznám. No. Jenom pro diváky 11. května 2016, Jihlava Baník 3-0 a tohle to byl otvírací gól na 1-0. A Baník vlastně po tomhle zápase spadl do druhé ligy. To už bylo taky nějaký 29. kolo snad. No. Dobře, a zpátky do Viktorky, od podzimu 2017, ty už seš non-stop tady na Žižkově, ale koukal jsem na ty, řekněme, počty zápasů v těch jednotlivých sezonách a bylo to tak jako na houpačce, nahoru dolů. Často si nastupoval, ale často to bylo buď to z lavičky, anebo si byl střídaný. Zazpomínej vlastně teď na to období. Jo. Takhle, já když jsem přicházel do Viktorky, tak to bylo takový jako trošku horší období v té kariéře. Bylo to právě po těch hostováních, kde já jsem, přiznám se, chtěl končit s fotbalem, protože mě to koleno, jak jsem říkal, prostě to bylo nějaký ty 2 roky a já jsem prostě nevěděl, co s tím. Doktoři si taky moc nevěděli rady. A hrozně mě to bolelo. Já jsem přemýšlel, že vlastně skončím s kariérou, ale ozval se vlastně Viktorka Žižkov, klub, který jsem znal, který mám rád. S tím, že byl tady tehdy trenér Vavruška, že mi dají nějaký čas, klidně jako v tréninku mi uleví, abych prostě jsem do té druhé ligy šel. Na to jsem kývnul a nakonec vlastně ty 3-4 měsíce, myslím nějaký listopad to byl, se nám docela dařilo, fotbal mě jako začal strašně bavit, díky tomu, že jsem tomu kolenu mohl ulevit trošku i v tréninku, tak prostě mě přestávalo bolet. A přišlo další zranění, kdy jsem si přetrhl vazy v kotníku. A vlastně to byl takový ten můj začátek na tom Žižkově, kdy přišlo tohle zranění a vlastně v té pauze jsem si nechal odoperovat jak to koleno bolavý, tak vlastně plastiku vazu v kotníku. A bohužel během té operace se to úplně nepovedlo a doktor mi popálil lítko, jo, tady, kde mám vlastně doteď popáleninu a musel jsem na další operaci a z toho bylo, že jsem vlastně nějaký rok jako trvalo, minimálně rok, myslím, než jsem nastoupil znovu do jako mistrovského utkání, takže byla taková jako delší pauza. Bylo to pro mě poměrně složitý a potom si myslím, že už to vždycky bylo takový jako nahoru dolů na houpačce. Už to nebylo nikdy, jak bych jako sám od sebe asi vyžadoval. No. Vždycky ta sezona byla taková, že jako, jo, byla taková vachrata. Patřil si k těm, který nastoupil do skoro nejvíc zápasů, jo. Ale nebylo to jako, že by si hrál. Vlastně a bylo to samozřejmě, bylo to, nebudu si dělat, ale bylo to i mýma výkonama a zároveň to bylo i prostě bohužel tím zdravím, kdy se mi často stávaly takový jako prostě menší zranění, který bohužel k tomu patří. No. Mám tady ještě podzim 2020, jedinej půl rok, kdy jsi na Viktorce nebyl. Byla hostovačka v Ústí, myslím si, že to bylo v době covidu, kdy stejně na fotbal nikdo nechodil. Jo, to bylo vlastně v Ústí, tam byl tehdy trenér Jarošík ze současného kádru, tam byl vlastně Venca Prošek, kterýho jsem znal už ze Slávě. A myslím, že se tam utvořila jako super parta, bylo to v té době covidu, jak říkáš, vlastně tam bohužel fanoušci nechodili. Ale
to hostování považuji vlastně za docela dost povedený, protože jsme skončili v té tabulce třetí. Já jsem odehrál prakticky všechno a tak nějak jako splnilo to účel, pomohlo mi to. To je takový exkurs do tvý historie. Teď už se pomalinku dostáváme k aktuální sezóně, kdy ty jsi přestoupil do Bčka a to už je práce pro díru. Vlastně ty jsi během letní přestávky přešel do role takového hrajícího asistenta u Bčka. Zároveň máš být takovou spojkou mezi Ačkem, Bčkem, vedením. Tak popiš nám tuhle pozici co nejblíže. No, ono to je docela složitý popsat tu pozici, protože se to vytváří a další věci se na tom nabalují vlastně tak za běhu, jak ta sezona začala, ale asi si to popsal správně, jsem zároveň hráčem a asistentem trenéra v Bčku a v Ačku jsem prostě ve sportovním úseku a jsem přesně taková nějaká spojka mezi vedením, ať už Milanem Richterem, tak trenérama a kabinou. A vlastně radíme se tak ovšem tím, že vlastně Žižkov je takový ten středně velký klub, tak vlastně každý dělá taky od všeho trošku. A musím říct, že mě ta role zatím hodně baví, ať už jako trenérsky v tom Bčku, tak vlastně i u toho Ačka prostě je to jako fakt zajímavý a jsem rád, že jsem mohl zůstat u fotbalu. A ty vlastně, pokud mám správné informace, tak ty by si měl vybírat a možná komunikovat to, kteří kluci si budou kopnout za Bčko. Mm-hmm. Jestli to tak je, tak jak ten proces jako probíhá? Komunikujete to s hráčema? Jako z Ačka za Bčko. Tak. No, tak tam je to vlastně o velice úzký komunikaci mezi mnou, trenérem Horňákem, Vojtou Šanderou a zbytkem realizačního týmu. A snažíme se to kombinovat tak, aby vlastně Bčko slouží v první řadě jako servis těm hráčům z Ačka, aby prostě měli ti, co nedostanou třeba v zápasech Ačka tolik prostoru, tak aby vlastně v Bčku získali tu herní praxi a potom, když je Ačko zase potřebuje, tak aby byli prostě 100% připravený, co se těch herních dovedností týče. Takže vlastně komunikujeme spolu každý den o tom, koho je potřeba vzít, koho ne, ale zároveň je to i o tom vlastně, že máme, musím říct, kvalitní hráče v Bčku, takže ono to funguje i zase nahoru. Tenhle týden vlastně s Ačkem trénuje David Edres, Vajsik a vlastně Lukáš Horálek tam s nima taky trénuje, jo. Takže ono to funguje vlastně obouma směrama a myslím si, že tak, jak se to teďka nastavilo, tak je to fajn a doufám, že tak vydrží. Co se týče těch kluků z Ačka, stane se, že někdo odmítne jít za Bčko? Tak je možný, že se to může stát, ale zatím se to nestalo a všichni kluci, co vlastně jim to bylo řečeno, že by mohli jít za to Bčko, tak naopak to vítají, že jsou rádi, že prostě můžou dostat ten herní čas a musíme i všechny pochválit, že vlastně ten, kdo jde z Ačka do Bčka, tak by to vždycky mělo být tak, že to jde vidět a že nám jde opravdu pomoct a doteď to tak vlastně, jo, že vlastně ty kluci to berou super a když je to přebor, tak tam nejdou prostě, neberou to, že to je za trest, že se jim tam nechce, ale fakt tam jdou zahrát a vždycky nám pomohli, takže to je taky musím pochválit, ten přístup kluků. Ty jsi tohle z toho minulosti taky vyzkoušel, že jsi chodil za Bčko, možná jsi tam blbě, ale jak jsi to kousal? Jo, já jsem to kousal jako úplně stejně, ať už to je po nějakém zranění, prostě kdy třeba David Klusák teď odehrál první poločas po nějakých 2 měsících, tak já to měl vždycky tak stejně, že prostě opravdu pro toho hráče trénink anebo nějaký běhání kolem hřiště je jedna věc, ale ta herní praxe je věc druhá a prostě myslím si, že těm hráčům to vždycky hodně pomůže. Bčku se daří, v úvodu sezóny vlastně 4x vyhrálo pouze 1 porážka, je první v tabulce, už v kabině mluvíte o divizi, chce vůbec klub postoupit do divize? Já si myslím, že by to bylo určitě super, co se té kvality soutěže týče, zase to jako zvednout na další úroveň, protože on potom ten skok vlastně, když ty kluci přechází z 19 přes Bčko, my se Bčko snažíme mít postavený, jsou tam hráči ročníku 23-24 nebo mladší a snažíme se, aby vlastně byl takový mezistupínek mezi dorostem a Ačkem. Ale ono potom je to strašně těžký vlastně z toho přeboru přejít do toho Ačka a proto si myslím, že ta divize by pomohla. Samozřejmě, jestli se to povede už tuhle sezónu, je strašně těžký říct a my jsme vlastně ten cíl jako si dáváme skončit co nejlíp, je to takový klišé, ale i zápas od zápasu, uvidíme, co z toho bude. Samozřejmě jsem moc rád, že teďka jsme první,
ale musím si taky uvědomit, že vlastně v plánu bylo třeba během 2-3 let to tam dostat. Jo? To, že se to povedlo už teď, nebo daří být jako nahoře v té tabulce, je super, ale my jsme zvládli zápasy, které jsme třeba zvládnout nemohli, což zase musím pochválit kluky, jako jak k tomu přistupují, že jsou vlastně mentálně silní, že jsme zvládli otočit zápas nebo něco takového. Ale musím si furt jako stát nohama na zemi a uvědomit si, že před námi je spousta práce. Jak říkáš, že to je teprve začátek té sezóny? Bazi, zeptám se, já vím, že ono se to říká asi o všech soutěžích fotbalových na celém světě, ale Pražský přebor je soutěž, kde opravdu každý může porazit každýho, bez ohledu na to, jestli jsi doma nebo venku. Zajímá mě ten tréninkový proces, který máte. Zajímá mě, jestli se na ty soupeře připravujete nějak speciálně, anebo jestli to na téhle úrovni o tom, že spíš se soustředíte na svou taktiku, na svoje dovednosti? Jo. Ono od vlastně té nové sezóny, tam je hlavní trenér Jirka Brunclík, je tam manažer Karel Kristen, pak tam je masér a vedoucího, jo, čili realizační tým je tam opravdu velký a myslím si, že kluci odvádí super práci. Protože my jsme se snažili nastavit už ten týdenní cyklus, aby to opravdu bylo vlastně jako v A týmu. Takže trénujeme každý den, snažíme se ty tréninky mít hodně podobný. Máme vlastně i hrajeme stejné rozestavení jako Ačko, aby ty kluci, když buď přijdou k nám nebo mladí jdou nahoru, tak aby prostě ten herní styl rozestavení byly stejný a oni se na to mohli snáze adaptovat. A to si myslím, že vlastně byl obrovský pokrok k těm minulým rokům, jo? Že teďka ty tréninky se fakt zkvalitnily, máme široký kádr, máme vlastně veškerý posty zdvojený, což je taky super, že když někdo vypadne zranění, tak máme za ně adekvátní náhradu. A myslím si, že ještě vlastně k té otázce tam bylo, jestli se připravujeme na ty týmy v přeboru, tak určitě chceme hrát naši hru, kterou jim chceme vnutit. A řekl bych 80% tréninku, co se týče jako taktiky, tak 80% z té taktiky je o nás, jak my chceme hrát, jak my se chceme prezentovat. A v ten moment se na soupeře nesnažíme moc připravovat, ale na druhou stranu máme i videorozbory, máme videorozbory soupeřů a vlastně ten den před zápasem už se soustředíme i na toho soupeře, aby jsme věděli, co hraje, co můžeme čekat, protože některé týmy se snaží kombinačně. A na druhou stranu je to furt přebor, takže některý týmy to prostě hrajou jednoduše a v ten moment to je pro nás, pro mladý kluky, složitější, protože nejsou zvyklí na tak jako důraz, na tak jako soubojový fotbal, jo, kdy prostě to lítá fakt jeden dlouhý míč za druhým a my se s tím musíme poradit. Takže snažíme se najít takovou nějakou rovnováhu mezi tím, co chceme hrát, ale zároveň se připravit na soupeře, aby jsme byli úspěšní. Ten kádr Bčka se průběžně vlastně co půl roku nebo co rok mění, dorůstají vlastně kluci z dorostu, občas přijde i nějaká posila nebo nový hráč od někud jinuť. Jak to vůbec je v Bčku? Dostávají kluci něco zaplaceno? Nebo je to vázaný na výsledky? V Bčku letos to je vlastně poprvé, co se to zavedlo. Aby jsme udrželi, protože se stávalo to, já tam teda u toho nebyl, ale stávalo se předtím, že vlastně ti kvalitnější kluci chodili do ostatních třeba menších týmů v Praze, kde dostali aspoň prostě nějaký cesták nebo něco takového. A vlastně letos je to nově, musíme taky poděkovat tady vlastně Milanovi Richtrovi, který na to uvolnil nějaký rozpočet, který nám v tom hodně pomůže. A jsou tam placení dva nebo tři hráči vlastně stále, to jsou to ti, kteří chodí třeba s Ačkem nebo něco takového, tak dostali své první smlouvy. A druhá věc je, samozřejmě někteří hráči jsou Pražáci, někteří pro ten klub dělají víc, že pomáhají vlastně i s nějakou organizací a tak samozřejmě dostali cesták. Jo, a tam je nějakých 6 kluků, co má cesták, prostě podle toho, jak bydlí daleko, kolik toho dělají, třeba vlastně tamhle Tráva od našeho kameramana, tak ten se tam stará hodně, takže ten vlastně to dělal zadarmo, ještě byl minus, takže teďka by se mu to mělo kompenzovat. A potom vlastně zbytek kádru jsou tam nějaký prémie za vyhrané zápasy, aby i ty kluci si vlastně sáhli na nějaké jako peníze a vyzkoušeli si vlastně, že i protože ten velký fotbal už se hraje o ty peníze, taky aby se naučili, že vlastně tam je nějaká ta motivace ještě jiná než ta samotná výhra. Jasně, to měla být druhá část mojí otázky. Ty i teď ze své pozice cítíš podporu vedení klubu? Jo, určitě, samozřejmě, to musím říct, jak už jsem teď říkal, jak to klidně zopakuju. Milan Richter, Róza, Luboš, všichni vlastně v klubu se snaží dělat všechno pro to, aby i Bčko prostě, že se cítíme součástí klubu a cítíme vlastně maximální podporu. Bez nich by to taky nešlo. A samozřejmě Jirka Brunclík, Karel Kristen, to jsou kluci, kteří tomu obětují hrozně moc času a těm taky patří velký díky.
Vazi, chtěl bych s tebou otevřít jedno téma, o kterém jsme si povídali už se Šandym na jaře, taky takhle před kamerama. Chtěl bych se bavit o té úrovni toho pražského přeboru. Pojďme si říct, že toho pěkného fotbalu tam moc není. Ty hráči po sobě štěkají, toho respektu tam je poměrně málo. Ta komunita rozhodčí k tomu asi taky moc nepomáhá. Tak s těma svýma zkušenostma, který ty máš ve fotbale, ty máš něco odkopáno, něco vyděláno, tak jak to vidíš ty? Já to vidím asi tak, že je to prostě tým od týmu. Já bych to úplně neházal všechno do jedné škatulky. Jsou tam týmy, který prostě fakt, ty jsme hráli zápasy, asi nebudu jmenovat, protože nechci je to, ale ti fakt přijeli a nerozehráli jediný balón a prostě nebyl to vůbec pěkný zápas a sám bych se na něj asi nešel podívat, ale musel jsem ho hrát. A naštěstí jsme vyhráli, ale prostě ty fotbaly, tyhle ty zápasy je něco, co to extrémně kazí. Na druhou stranu musím vyzdvihnout třeba Přední Kopaninu nebo Třeboradice, to je vlastně Třeboradice, byl teď poslední zápas, kdy my jsme byli i dost posílení zrovna jako A týmem, ale oni prostě hráli fakt odzadu pěkný kombinační fotbal a fakt se snažili jako hrát. Navíc hráli jsme venku, oni měli hezký hřiště, prostě bylo tam jako velice příjemný. A tohle jsou zase zápasy, které si myslím, že jako musí ty ostatní lidi bavit, jo? Což si myslím. Takže já bych to neházal všechno do jedné škatulky, na druhou stranu je to prostě přebor, amatérská soutěž, takže asi je potřeba nemít úplně přehnaný očekávání. OK, samozřejmě čest těm, kteří jsou ty výjimky, nicméně, když se budeme bavit o těch opravdu jako klucích, který, pojďme si říct, třeba v některých těch týmech, to jako moc daleko asi nedotáhnou a jdou se tam tak jako někdy vykřičet, mi přijde. Dá se proti tomu jako něco dělat? Asi těžko. No já si myslím, že nedá a jak jsi říkal, já jsem nechtěl na ty rozhodčí, ale rozhodčí jsou stejně jako, jo, ti nejlepší rozhodčí prostě pískají první, druhou ligu nebo třetí. A tady i ta kvalita rozhodčích, nebo jsou to často mladí kluci, kteří prostě toho nemají moc odpískáno, je to pro ně strašně těžký. A navíc je to ještě umocněný tím, že přesně jak říkáš, že to často to jsou vlastně ti hráči, jsou to normální kluci, co prostě se tam jdou vybít tu svou energii, trošku se vyřvat, zanadávat si prostě a možná si udělat i chuť na to pivo prostě po zápase, jo. Takže i ty rozhodčí to mají hrozně těžký. A myslím, že ta kvalita rozhodčích odpovídá trošku kvalitě té soutěže. Prostě nemůžeme čekat úplně ty nejlepší rozhodčí v těchto soutěžích. Takže jako, co se proti tomu dá dělat? No, asi začít od sebe, snažit se a soustředit na sebe, ať my hrajeme co nejlepší fotbal. A snad ostatní to uvidí a budu se to snažit taky dělat. No, na druhou stranu nedělám si iluze a svým způsobem i ty kluky, co se tam jdou prostě vyřvat, tak je chápu. Prostě se tam jdou vyblbnout, protože mají rádi fotbal. Tak to prostě je. OK, no dobré. Fanoušek s přezdívkou Zloun by se chtěl zeptat, jestli je lepší atmosféra na Žižkově anebo na Bezdenu. Já si myslím, že je srovnatelná. Rád slyším. Je srovnatelná, určitě co se lásky ke klubu týče, tak minimálně srovnatelná, nejli na Žižkově lepší. Ač Bezdem možná trošku vyhrává na ty počty těch lidí, jo, a na velikost stadionu. Bohužel. Bohužel. Ty seš velmi, můžeme říct, asi dobrý kamarád s Tomášem Součkem, takže ty už si se na Bezdemu několikrát ukázal. Jo. To je asi zážitek tam. Jo, tak určitě je to velký zážitek. Já se s Tomášem vlastně znám už ze Slávě, z doby vlastně, potom jsme se potkali i tady na Žižkově, protože jak jsme se bavili na začátku, on byl v té partě, to jsme se vlastně bavili hodně v té době. A kamarády jsme zůstali, no, takže jsem se tam byl dívat několikrát. A je to umocněný tím, že vlastně já ho, on už je dneska kapitán nároďáku, ale já ho pořád jako beru spíš toho kluka, který mě nikdy v ničem neporazil, krom tady tohodle, že má lepší hlavičky a víc běhá. No ale samozřejmě jo, je to super zážitek, ta Premier League je prostě pro každého fotbalistu, je to neuvěřitelný, ty lidi, jak to tam žerou, ty stadiony, ta atmosféra, to je prostě neuvěřitelný. Dokonce můj první zápas, co jsem tam byl, bylo, kdy otáčeli proti Liverpoolu, prostě vyhráli 3-2, takže úplně infarktový zápas, to byl prostě neuvěřitelný zážitek. A samozřejmě je to umocnění tím, že tam vlastně vidím jako kamaráda, který tam jako s ním to prožívám všechno, takže to je super. Na druhou stranu, já jsem teď nedávno na sociálních sítích zaznamenal fotku, kdy se Tomáš Souček přišel podívat na trénink Bčka, to byla tvoje práce, předpokládám. Jo. My jsme byli nějak domluveni, že prostě spolu zajdeme na oběd nebo něco takového.
A vlastně jsem mu potom říkal, že jedu na trénink Bčka, tak on se přišel podívat. A i pro kluky si myslím, že to bylo super, někomu dal nějaký rady, trošku se koukal, ale spíš to bylo pro ty kluky vlastně. Ta motivace vidět tyhle ty hráče je prostě super. Jo. Já to beru, když já jsem byl malej a vzlížel jsem těm hráčům, co v té době hráli prostě v nároďáku, takže oni to vidí asi podobně, předpokládám. A myslím si, že to je pro ně super. Jako. Já teď ještě, když do toho vstoupím, ty jsi řekl, když jsi byl malý, tak jsi vzlížel. Vzpomneš si, když jsi přišel do Viktorky, kdo byl takovej tvůj v úvozovkách taťka, řekněme? Za kým jsi se jako nejvíc... Jako se spoluhráčů. Ze spoluhráčů, kdo ti nejvíc pomohl ve Viktorce, a pak se budu ptát na to, komu ty pomáháš nejvíc teďko, jo. v současnosti. Kdo mě pomáhal nejvíc, no, tak to asi zapřemýšlím. Byli tady ten Pepa Marek, Míra Podraský, kteří byli takový starší zkušení. Ale potom, abych pravdu řekl, tak tady jako ten kádr byl hodně mladý, takže vlastně my jsme se tak nějak navzájem, vím, že jsem se jako v té době hodně bavil právě s Tomášem nebo s Davidem Hovorkou. Úplně taťka tady ve Viktorce bych asi neřekl, vím, že Zdeněk Houštecký na mě byl hodně přísný, což jako si myslím, že mi hodně pomohlo. Na koho nebyl, přesně. A i trenér Trpišovský, jako jo, takže, ale tady na Viktorce bych asi neřekl, že bych měl úplně vyloženě někoho jako z těch spoluhráčů, tím, že jsme prostě byli fakt mladý kádr, kdo by mě akceptoval. Tady, co se týče, já komu se snažím jako pomáhat, tak nejčastěji jsem asi v kontaktu s těma klukama, co teď trénují s tím A-týmem, což je prostě Vysik s Edrym. Takže s těma asi mluvím nejčastěji, Hory, ale to je stoper, takže tomu já zase jako do té stoperské činnosti úplně nedokážu tolik poradit. Ale snažím se jako být, vlastně protože jsem nejstarší v tom Bčku, což je vlastně taky najednou strašný, když vždycky koukám kolem sebe, říkám si, tak už to uteklo jako tak strašně rychle, že už jsem nejstarší. A snažím se tam být jako pro všechny ty kluky, že kdo co potřebuje, tak se jim snažím jako vystřídit, poradit a potom už je to vlastně na nich, co si z toho vezmou, co si nevezmou. Takže snažím se ke všem jako. Tobě ještě nebylo 30 let. A vidíš se spíš jako třeba láká tě ta trenéřina nebo spíš ta kancelář? Jo. Tohle se ve mně dost lámalo, jak jsem říkal, protože už jsem přemýšlel jako dřív trošku nad koncem kariéry a zároveň jsem vždycky mimo fotbal se snažil dělat jako i jiné věci, že vlastně jak školu, tak jako ostatní věci, že vlastně fotbal miluju, ale vždycky jsem měl i tak jako trošku, když to řeknu blbě, boční vrátka a to mě vlastně vždycky lákalo. Já už jsem měl myšlenku trošku, že bych vlastně s tím fotbalem mohl, protože v 29 se často nekončí, ale já jsem to tak nějak jako v hlavě už to uzrávalo po těch všech zraních nějakou delší dobu a ta moje prvotní motivace byla vždycky jako hrát ligu, první ligu. Takže já jsem tak přemýšlel už vlastně před tím rokem, kdy to byla ta sezóna, která mě stála strašně, musím jako říct, strašně psychických sil, kdy se padalo. Protože já v té době byl vlastně kapitán. A bral jsem si to i hodně jako osobně, že prostě nosím pásku na ruce a Žižkov jako se stoupí někam, kam Žižkov vůbec nepatří. Takže to mě hodně trápilo a vlastně i na základě toho jsem se rozhodl tady zůstat a ještě to o rok prodloužit vlastně tu kariéru. Nakonec jsem měl jako jednodušší rozhodování tím, že se povedlo hnedka postoupit a bral jsem to vlastně za takový trošku zarostí učení. Neříkám, že ta má míra té pomoci byla nějaká velká nebo zásadní, ale byl jsem součástí toho týmu. A jsem rád, že se nám to všem jako společně dohromady povedlo. A v ten moment jsem se vlastně tak nějak rozhodoval, pořád jsem nebyl ještě rozhodlý a řešili jsme vlastně s Milanem Richterem, jestli budu pokračovat furt jako hráč A týmu, nebo jestli přejdu do nějaký téhle pozice. Takže já jsem vlastně ještě teď v létě snad 14 dní trénoval s A týmem normálně jako hráč a pak ze dne na den přešel na druhý břeh. Takže to bylo taky hodně zajímavý. Zvažoval jsem jako více možností, ať jít do nějakého biznisu nebo něco takového. Tak potom vlastně, když se nabídla tady ta možnost pokračovat vlastně v téhleté roli u fotbalu, tak nebylo o čem vlastně pro mě se rozmýšlet a s radostí jsem to přijal. Když teďko vidíš, jak hraje Ačko, neláká tě si to ještě strčit ve druhé lize na pár minut? Tak jako občas by mě to lákalo, proto jsem rád, že hraju za to Bčko, že tam vlastně, já jsem nechtěl totiž skončit jako ze dne na den s fotbalem, protože vím, že by mi to chybělo
a v tom Bčku vlastně tím, že tam hraju, tak mi to tolik nechybí. Samozřejmě, když vidím kluky, tak bych jim chtěl hrozně skočit na hřiště a pomoct, ale otázka je, jestli bych jim vůbec pomohl, jo, protože si myslím, že máme kvalitní tým, máme kvalitní kádr, kvalitní trenéry a proto mě hrozně mrzí to vlastně, kolik bodů máme. Jo. Myslím, že nás to mrzí všechny v klubu, snažíme se dělat všechno pro to, aby vlastně ten A tým začal ty body sbírat více a dobře si myslím, že v prvních kolech ta hra nebyla vůbec špatná, až teďka na to poslední kolo, kdy prostě přišel nějaký i herní výpadek a s Duklou vlastně ještě, jo, takže dva zápasy s osmi herně, ale bohužel výsledkově se nám to nedaří, hlavně na začátku jsme dělali, prostě dostávali jsme strašný góly a to nás všichni mrzí, ale abych se vrátil zpět k té otázce, tak chtěl bych jim pomoct, ale myslím si, že kluci jsou natolik dobří, že to zvládnou a nemusím jim já nic pomáhat. Tak my samozřejmě jako fanoušci budeme věřit, že se to všechno zvedne. Naše povídání s Pepou Bazalem se pomalinku chýlí ke konci. Já jsem tady ještě přeskočil jednu otázku, takovou numerologickou. Koukal jsem do těch historických záznamů, ty jsi nastupoval se 7 a pak se 17. Teďko v Bčku máš 6. Už tyhle dvě čísla tvoje nebyly volné, a měl jsi k ním nějaký vztah, že jsi je vzal v té minulosti? K 7 jsem měl vztah, je to úplně jednoduchý, protože jsem jako dítě vyrůstal na Cristiano Ronaldovi, takže tam to bylo úplně jednoduchý prostě. Čekám nějakou originální odpověď. Ne, tam to není vůbec, tam je to čistá láska k Ronaldovi. ale potom vlastně 17 to bylo tak, že jsem přišel a už ani nevím, jestli někdo tu 7 měl, myslím si, že jo. Ale hlavně kvůli mý postavě jsem si vybíral vždycky ty čísla, protože už byly natisklý, tak velikost toho dresu. A prostě 17 byla malá, tak mi naše Janíčka Kratinová dala a já jsem byl spokojený s tím, co mi dala. No. 6 taky je to M-ko, ale jsem si to vybral, protože vlastně já jsem úplně svou první kariéru začal ve Znojmě a tam jsem nosil jako 6, to bylo takové moje první číslo, které jsem měl fakt dlouho v tom Znojmě. A proto když teďka jsem si vybral jako v těch menších velikostech a byla tam 6, tak jsem to bral jako takový hezký uzavření nějakého toho kruhu, že jsem to měl na začátku a vlastně asi, nebo ne asi, ale určitě i v mý poslední štaci jako fotbalový tady v Bčku, takže jsem i za tu 6 rád. Takže ty významy jsme tam našli. Nějaký se tam pak. Poslední věc, každýho hosta prosíme o nějaký vzkaz fanouškům, tak tamhle máš kameru, je to tvoje. OK, takže já bych vám v první řadě chtěl hrozně moc poděkovat za ten support, který doteď vlastně všichni v klubu cítíme. A vzkázal bych vám jenom, prosím, choďte tak, jak chodíte, snažte se vzít si i další kamarády, ať nás fanoušků chodí čím dál tím více a podporujeme kluky na tom hřišti, protože tu podporu budou potřebovat. Takže díky. Tolik poslední slova od našeho dnešního hosta. 10. díl pořadu Žižkov Tempo končí. Naším hostem byl Pepa Bazal. Děkujeme. Já děkuji za pozvání a ať se daří. Pepo, děkujeme a my se s váma loučíme a hoďte nám tady pod to video paleček, všude nás sdílejte, všude nás chvalte a hlavně choďte na stadion, dejte podporu a Viktorku. Viktorka nás potřebuje, tak se mějte. Děláme to pro vás, mějte se. Ahoj. V neděli berou lidi děti svý na chaty, kde to už znají. Nechápou, že taky v ostatní jiný koníčky mají.